Hezký dobrý den, vítám vás na dnešním webináři. Digitalizace zdravotnictví je dnes nejen klíčovým tématem debaty o efektivní a bezpečné péči, ale pro většinu poskytovatelů už také každodenní realitou a tlakem na změnu zaběhlých postupů. Navíc máme před sebou jasnou strategii elektronizace českého zdravotnictví do roku 2035, která je vtělená do schválené národní strategie. A tak je na místě si položit jednoduchou, ale zásadní otázku. Jsme stále v situaci, kdy se teorie digitalizace střetává s realitou každodenní praxe, nebo už je digitální gramotnost zdravotníka prostě nutnost, kde narážíme na největší překážky a kde naopak vidíme příklady, které táhnou. V následujících necelých 60 minutách se podíváme na to, co skutečně ovlivní práci zdravotníků v roce 2026, jaké digitální dovednosti budou nezbytné, jaké standardy přibudou a kde technologie dávají smysl, protože šetří čas, snižují administrativu a zvyšují kvalitu péče. Chci, abychom dneska mluvili hodně otevřeně, věcně a bez zbytečných ozdob. Cílem je jasně popsat, co nás čeká, co je potřeba udělat a aby digitalizace byla zkrátka oporou, nikoli zátěží. Technicky vás poprosím, abyste své dotazy psali do chatu a měli své mikrofony vypnuté. Otázky, na které nestihneme zodpovědět, respektive naši respondenti, budou v rámci mailingu potom zodpovězeny následně. Zároveň upozorňuji, že dnešní webinář, stejně jako ty předchozí, jsou nahrávány a budou následně šířeny elektronickou cestou. Pokud s nahráváním nesouhlasíte, prosíme, opusťte nás. Pojďme začít diskutovat. A našimi aktéry budou magistr Michal Opatřil, odborný konzultant Ministerstva zdravotnictví, docent Jan Dudra, zástupce ředitele pro zdravotní služby Klaudiánovy nemocnice Mladá Boleslav a pan doktor Jan Přáda, lékař, specialista v oboru gynekologie a porodnictví první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze. Pánové, vítejte a úvodní otázka bude shodná hned pro všechny. Jaká je vaše digitální dovednost a kterou kompetenci považujete za klíčovou? Honzo Dudro, začni, prosím. Tak moje digitální dovednost, moje digitální Ano. dovednost se ptáš. Tak já jsem generace, která začala na psacím stroji a určitě jsem nevyrostl s iPadkem v kočárku. Ale já myslím, že to, na co se ptáš, je nějaká obecná znalost a současný stav. Ano, přesně tak. Já myslím, že není to tak zlé, jak by sme se mohli obávať, a zároveň to není tak dobré, jak by sme chtěli, aby to bylo. Já myslím, že většina zdravotníků ovládá ten svůj nemocniční informační systém do větší nebo do menší hloubky. Jsou super používatele, lékaři, kteří ho znají dokonale a jsou schopni ten informační systém vylepšovat. Jsou pouhí užívatele, určite i medzi sestrama to platí, sú tam specialisti, ktoré dokážu dokonale pracovať s tým informačným systémem. A potom určite je nejaká oblasť digitálnych dovedností, digitálnej gramotnosti ve zdravotníctví, ktorá vychází z obecných znalostí ľudí, populácie, časti populácie s digitálnymi technológiami. Ono sa to tak nejak vzájemne prolína. Na druhou stranu si myslím, že nejaká hlboká znalosť digitalizovaného zdravotníctví a těch digitalizovaných technologií mezi zdravotníkama je spíš naším zbožným přáním jako realitou dneška. Pravděpodobně tlak bude veľký, bude se to muset rýchle v nějaké dohledné době změnit a my musíme vytvořit pravidla a rámec, jak to změnit. A pravděpodobně dnešní webinář bude o tom. Děkuju. Co si myslí Michal Opatřil? Dobré odpoledne ještě jednou. Já se na to podívám z trošku netradičního úhlu. Ono se většinou hovoří o té digitální gramotnosti, jestli umím na něco klikat nebo neumím. Jo? Domnívám se, že když někdo absolvuje medicínu nebo fyzioterapii, tak jeho mentální schopnosti jsou jako naprosto výjimečné a nakonec se nějak klikat naučí. Jo? Když to není udělané úplně blbě, to klikání. Ale podle mě mnohem důležitější v dnešní době bude něco, čemu se říká digitální well-being. To je jakoby schopnost
v tom digitálním světě ve své práci fungovat nějak dlouhodobě, aniž bych přetěžoval se. To znamená uspůsobit si pracovní prostředí, takže zkrátka s těmi digitálními technologiemi pracují více, jo, a není čím si páteř, není čím si oči. To jsou jako věci, o kterých se nehovoří, které jsou podceňované, že se naučím používat digitální technologie a současně nestratit ten osobní lidský kontakt s pacientem. Jo, i na to jsou nějaké cesty, jak to zvládnout, že když odebírám anamnézu, tak i když to myslím pro nejlepší dobro pacienta, že k němu nejsem otočen zády, protože monitor mám otočený tak nešťastně. Jo, tak to jsou podle mě věci mnohem možná podstatnější, než jestli umím se trefit na ikonku, protože já jsem z Moravskoslezského kraje, máme zde řadu starších lékařů, hlavně v primární péči, ale musím říct, že opravdu i digitální gramotnost většinou je velmi dobrá. Jo? Oni velice rychle se naučí v těch věcech fungovat, protože zkrátka zdravotníci jsou vysoce adaptabilní. Ale zaměřil bych se na tom, jak v tom digitálním světě lépe pracovat a žít a přežít. Takže ta klíčová kompetence podle vás je chuť jít do toho a nebát se. No minimálně vnímat to jako užitečně, ale samozřejmě predeterminací té věci je, že ta věc musí být užitečná. Jo? To zase není jako samonosný postulát, jako když budeme dělat jako hloupost a bude to naprogramované, to uživatelské rozhraní hloupě a neprakticky a místo jednoho kliknutí budu klikat 10krát, tak ta radost z té digitalizace se velice rychle jako vytratí. Tak to je jako jedna z věcí, na kterou se teďka snažíme hodně na ministerstvu zaměřovat poslední měsíce, hovořit s vámi zdravotníky a odebírat od vás tu zkušenost, jo, aby ty věci byly dělané pro vás. De facto zdravotníci jsou klienti ministerstva, klienti digitalizace, není to naopak, jo, že ta digitalizace vznikla a oni se chudáci musí přizpůsobit, jak to trošku bylo v minulosti, tak to je podle mě špatný pohled na věc. Jo. Oni by měli říkat, co potřebují, jak to cítí, jak s tím pracují, jak jim to pomůže. Jo. Ne všechno se dá samozřejmě technologicky v dnešní době zvládnout, ale co s trochou vůle se dá zlepšit. Tak. Výborně, děkuji. Jaký je názor pana doktora Přády? Jestli se slyšíme. Zatím tam nevidím nic, pojďme dál. Honzo, vím, že Mladá Boleslav prošla částí digitalizace a mě by zajímalo, jak se změní požadavky na zdravotnický personál obecně, anebo personál, který v té digitalizované podobě v té části nemocnice bude pracovat. Jsou k tomu potřeba nějaké certifikace, jaké kurzy a jakou motivaci pro zaměstnance Mladoboleslavská nemocnice připravila, aby digitalizace byla úspěšná? Vzhľadom k tomu, že do istej míry sme průkopníky v niektorých oblastech, takže neměli sme možnosť odkiaľ čerpať informácie. Takže učíme sa systémem ne úplne vždycky pokus omyl, ale sú niektoré oblasti, ktoré sme buď podcenili, nebo úplne nedocenili. Probiehlo při procesu implementace nového informačního systému už teda implementovaného v té digitální podobě standardní školení na informační systém, ale zjevně je to málo. My musíme dál, a teď na tom pracujeme, musíme vytvořit a tvoříme systém školení, který například se týká pravidel používání toho informačního systému digitalizovaného. Aby ne jenom to bylo v strukturální podobě, v nějakých vchlívkách, ale aby ti lékaři a sestry nakonec taky dodržovali jistá pravidla hry. Ty pravidla používání digitálního, pohybovat se v tom digitálním prostředí musíme naučit, musíme připravit obsah těch školení a to dneska do jisté míry připravujeme na koleni. Oni dodavatelé informačních systémů na tyhle požadavky připraveni nejsou, takže je jednoznačně jasné, že nejde ani o to je naučit pracovat s tím systémem, to každý víceméně zvládne, ale dát tomu nějaký rámec, nějaký digitální rámec, nějaké pravidla hry, protože šikovní jsou, oni si najdou různé bypassy, různé nevždycky ty vhodné postupy a potom ta dokumentace nesplňuje tu
požadovanou kvalitu. Tá elektronická dokumentácia vytvořená nejakým trikem, nejakým bypassem. On se všetko totiž v těch systémech dá udělat. To je jedna věc. A druhá věc, domnívám se, že to je realita, to je současnost, víceméně dnešek. To, co si myslím, bude veľmi složité, bude uchopit správně a získat správný nástroj na clinical decision support, to znamená systémy pro klinické rozhodování, kde je to obrovská problematika, do které částečně vstupuje AI, částečně vstupuje nějaký legislativně etický rozměr, nějaká dimenze odpovědnosti, kompetence. A já si myslím, že tam dojde k obrovskému posunu. Dneska se striktně říká, lékař je zodpovědný za všechno a umělá inteligence je nástroj, který mu dodává nějaké informace, ale ten lékař musí mít naprosto 100% jistotu, že ty informace jsou správné. To znamená, musí se jít cestou certifikace, velmi striktní, velmi přísné certifikace těch nástrojů, které se budou opírat o umělou inteligenci a budou se chovat nebo budou od nich požadovány takové funkcionality, které vlastně reprezentují ty clinical decision support systémy. Takže si myslím, že to je něco, co nás čeká v relativně blízké budoucnosti a vidět za ten roh, dneska asi by sme tady mohli diskutovat už potom skutečně o nějakých science fiction, ale tohle jsou, myslím si, takové ty nejbližší, velmi reálné oblasti, kterým se budeme muset ve vzdělávání lékařů a sester, obecně zdravotníků věnovat. Ale má to obrovský přesah do umělé inteligence, do legislativy. A vy jste v Mladé Boleslavi si nastavili nějaké pravidelné školení, nějaké pravidelné follow-upy, Ano, tréninky, tak, aby... A jak jste k tomu přistoupili? to, co jsem říkal, jako ten první krok, to proběhlo a probíhá při nástupu nového zaměstnance, ale zjistili jsme, že ten obsah toho školení, on je správný, ale není úplně dostatečný. A my ty školení teď rozšiřujeme, obohacujeme právě o ty prvky, ty kvality práce s tím systémem, správnosti, dodržování pravidel, jak se mají pohybovat v tom digitálním prostředí v nemocnici tak, aby to mělo pozitivní efekty a aby to nemělo nějaký zdrcující negativní efekt na kvalitu elektronické zdravotnické dokumentace a nakonec na kvalitu toho výstupu, kterým je buď pacientský souhrn, propouštěcí zpráva nebo nějaký jiný dokument. Jsi mi to vzal úplně z úst, elektronická zdravotnická dokumentace, tak, aby byla využitelná, vytěžitelná, aby mohla být ve svém konečném důsledku interoperabilní, tak Ano. potřebujeme mít nějaké standardy. Jak jste se popasovali s tímto, s tou standardizací, která by měla být potom napříč celým českým zdravotnictvím? Těžko se můžeš popasovat ze standardizací, když jasně definované standardy nejsou. Vycházíme z nějakých principů EHDS, vycházíme z nějakých struktur definovaných ministerstvem, myslím, teď mluvím o propouštěcí správě a asi tím směrem bude pokračovat celý ten vývoj toho vzdělávání našeho personálu, ale asi by bylo veľmi, veľmi dobré, kdyby sme měli větší podporu ze strany ministerstva ve smyslu definice, konkrétní definice těch standardů, nejenom propouštěcí zprávy, ale i dalších dokumentů, které ta nemocnice vypouští do světa. Výborně, tak to je rovnou přesmyčka na Michala Opatřila. Michale, kdy se dočkáme dokumentů, kterými se bude moci české zdravotnictví při přestupu do té digitální sféry držet a jet podle nich? Pojem interoperabilita, který v kontextu digitalizace je definován schopností dorozumět se, má vždycky dvě roviny. První z nich je ta technická, aby se dorozuměli stroje. To je něco, co definuje ty standardy po té stránce informační systémy, ať už jsou různých dodavatelů a různého stáří, se spolu dokážou dorozumět. To samozřejmě přináší jako celou řadu jako obtíží, zejména ten český trh je charakteristický tím, že je vysoce jako diverzifikovaný v této věci. Jsou zde různí dodavatelé různého stáří, různí poskytovatelé používají různé systémy
Takže vrstvou číslo 1 bylo zavedení jakoby technologických standardů, které umožní, že z místa A, ze systému A do systému B se ten dokument dostane správně, dobře interpretovatelný, nepoškozený, v souladu s veškerými bezpečnostními předpoklady. A tady tento standard doprovázející technologii, nebo spíš řekněme jakoby standard technický názvem FIRE, tak ten se teďka zavádí. To je docela jako obtížná věc. Skvělé je, že ten standard FIRE je standard globální. Je to rovněž standard, který byl vzat jako primární standard pro interoperabilitu v rámci celé Evropské unie v souvislosti vlastně s nyní zaváděným EHDS, což je vlastně, řekněme, celounijní směrnice, mimo jiné právě k interoperabilitě dat. V tomto smyslu jsme jako Česká republika vlastně získali určitý předstih před tou Evropou, takže vstupujeme do té povinnosti, která bude 28, 29, 30, jak to bude postupně nabíhat, lépe připraveni. Ačkoliv ta technická stránka přináší celou řadu jako informatických výzev a velkého spektra jednání s dodavateli a tak dál, tak mnohem obtížnější je něco, na co tady narazil vlastně pan doktor Dudra, a to je definice té interoperability po stránce klinického obsahu. Zkrátka, jak to vypadá pro toho člověka, aby na straně A a na straně B informace byly lidsky interpretovány stejně. Tady nám mohou pomoci třeba číselníky, nomenklatury a podobně, ale ty nejsou v našich podmínkách moc rozšířené, že jo? Jako máme tady MKN10, to nejspíš používá každý, ale pak už jako AIS, jako klasifikace zranění, ale jako další nomenklatury už nejsou tak rozšířené. A potom je to i jako struktura nějaká jako predikovatelná. Jo? Když propouštěčku dostanu v řadě případů v rozdílné struktuře, rozdílném objemu, ty oddíly tam jako bývají nepravidelně, tak pro toho praktického lékaře to může být poněkud matoucí a zbytečně zdržující a snad i stresující nebo minimálně frustrující. Samozřejmě u té technické stránky jsme o něco dál v té shodě mezinárodní. V případě té klinické to bude vyžadovat jako opravdu velkou práci a konsenzuální nějaký jako komunitní pohled, aby napříč odbornými společnostmi a ta shoda byla. Jo? Jistě, že ne vždycky budou uspokojeni všichni, to už k tomu patří. Myslím, že ten příští rok jako to musíme věnovat jako extrémní pozornost. Nějaké zárodky zde jsou, nějaké návrhy. Co je určitě připravené, je definice těch technických standardů v oblasti takzvaných prioritních kategorií zdravotnické dokumentace. Ty dokážeme velmi pěkně jako vyměňovat a ten trh se na to chystá, ale v oblasti toho obsahového, toho klinického dokumentu, tak tam nás čeká jako velký kus práce, jo, aby jsme se shodli třeba, jak by ideálně propouštěcí zpráva mohla vypadat. Domnívám se, že tím správným postupem je nejdříve definovat to na úrovni jako dobré praxe, vyzkoušet nějakou pilotní adopci té věci a teprve pak z toho učinit povinnost, jo? Aby jsme se vyvarovali toho, že se povinností stane něco, co tou odbornou komunitou nebude přijato úplně pozitivně a bude to nějaká zbytečná byrokracie. Priorita určitě ambulantní správa, propouštěcí správa, pacientský souhrn, na kterým doufám budeme právě s panem docentem spolupracovat a tak dále. A kdo by podle vás měl víc tlačit na to, aby ta standardizace byla na vyšší úrovni, aby integrace byla lepší? Já za sebe z pohledu plátce můžeme říct, že každou digitalizaci jenom vítáme, ale mají to být i další státní organizace, nebo to mají být sami nemocnice, lékaři, ambulantní specialisté? Ministerstvo určitě má dávat pravidla hry, jo? Nemá vytvářet nějaká konkurenční řešení pro něco, co třeba již trh jako vyvinul a dost možná i zaplatil, ale ta pravidla hry, to vykolikování hřiště by mělo určitě ministerstvo zrealizovat, ale je potřeba k tomu říct nepochybně jako po a s dialogem, jo, s hráči. A těmi hráči jsou samozřejmě zdravotničtí pracovníci, reprezentovaní odbornými společnostmi, poskytovatelé zdravotní péče, zdravotní pojišťovny a další jako společnosti odborné ÚZIS, SÚKL a tak dál. Nemá to být jenom věc, která vznikne za změny ministerstva nějak izolovaně jako od reality. Honzo, Dudro, proč vy jste se rozhodli vůbec digitalizovat svoje ARO? Odpust mi, já se vrátím k té předešlé otázce. Dobře. Ty jsi mluvil o plátcích. Já si myslím, že tady je obrovský prostor pro pacientské organizace.
Protože jestli je to hlas nemocnic nebo hlas praktických lékařů, tak je to málo, protože to může být vnímáno jako nějaký lobbying nebo nějaký partikulární zájem někoho v tom systému. Není to pravda samozřejmě, ale čím víc těch hlasů bude a pacientské organizace vstoupí konstruktivně i do téhle oblasti diskuse o EHDS, o implementaci EHDS, tak si myslím, že to může být jenom pozitivní efekt. Tohle je jedna z rolí pacientských organizací podpořit primární sféru, podpořit nemocnice v tom tlaku, nebo to není tlak, ale v definování nějakého požadavku, kde i ministerstvo si uvědomuje, nebo NCS si uvědomuje, že je nevyhnutné tuhle věc tlačit dál. Takže se domnívám, že to musí být velmi širokospektrální hnutí, které bude unisono říkat, jednohlasně říkat, chceme standardy. My chceme standardy. Tak, pan docent Já Papl, myslím, že jsou určitě dobře, když to hřiště vykolíkované je a v těch standardech se potom můžeme svobodně pohybovat. Úplně všichni, co ve zdravotnictví pracujeme. Jaký Ano. názor na to má pan doktor Přáda? Myslím si, že už píše, že mikrofon by mu měl fungovat. Tak Já doufám, slyšíme. slyšíme se? Slyšíme se Ano, nebo ne? slyšíme se. Zdravím Jo, vás. Dobrý perfektní. den. Já se děkuji, taky zdravím, jsem přeplnej zařízení. Já bych se ještě s dovolením vrátil úplně k té původní otázce, kterou jsem nemohl zodpovědět, a to byla ta digitální gramotnost. Ano. Tam já si myslím, že tak, jak to bylo zmíněno jako lékaři, obecně zdravotníci určitě jsou jako inteligentní lidi. Na druhou stranu otázka je, jestli ten nárok, který na ně vlastně klademe, jestli je úplně oprávněný, protože těch nároků, který na ně s poslední dobou se klade čím dál tím více. Jo, to znamená, že musíme na ně opravdu pohlížet spíš jako na uživatele, a ty technologie prostě musí být udělané s přihlédnutím k tomu, že někdo tu digitální jako zdatnost přestal jako rozvíjet v 25, někdo v 45, někdo v 60, a že to už určitý moment zamrzlo. Jo, a stejně tak jako my, když si dneska všichni koupíme nový telefon nebo počítač, čtete k tomu někdo z vás návod? Ne, prostě ho vybalíte a zvládnete ho používat, protože kdyby udělali dneska dotykový telefon, tak jak se dělali v roce 2003, že prostě oni existovali, ale bylo k tomu 500stránková bychle, tak proto se neujali. Jo, a najednou pak udělal někdo něco, co jste byli schopni vytáhnout z krabičky a používat. A prostě všechny tady ty digitální řešení, o kterých tady byly jako které byly tady zmíněny, a do kterých se ještě budeme bavit, tak v podstatě bez té user experience, která bude muset cílit primárně na ty lidi, kteří si vlastně v tom vzdělávat jako úplně nechtějí. Ale pokud to nebude udělané intuitivně, tak ty lidi to prostě budou obcházet a nebudou to používat. Jo. To znamená, na tohle bych jako apeloval. Pak o těch dalších věcech, jako interoperabilita a financování, to je samozřejmě důležitá věc, ale já sám ze svého okolí vím, že ty lidi ty digitální řešení v případě, že mají někoho, kdo to udělá za ně, tak prostě obchází ve chvíli, kdy jsou prostě pro ně diskomfortní. A jak by podle vás teda mělo vypadat to ideální vzdělávání zdravotníků? A kdo by ho měl tlačit? Měl by to být management nemocnic? Měl by v tom pomoct profesní komora? Určitě asi je to otázka zaměstnavatelů a otázka komory, to si myslím, že taky, když se zavádí nějaký systém jako nový na trh, to bez sporu. Nicméně už primárně musí být ty systémy opravdu dělané tak, aby člověk, říkám, mohl vybalit z krabičky, začít používat bez toho, aby k tomu prostě přečetl tu Bibli. Jo, a samozřejmě, když chce vidět nějaký finesy a nějaký speciální funkce, tak určitě se to doučí, ale ono to ani není rezistence těch zdravotníků. Jo? Oni prostě ty zdravotníci samozřejmě mají nějakou náplň práce, musí se vzdělávat ve spoustě dalších věcí, primárně v té medicíně. A ve chvíli, kdy by se z nich měli stát jako hobby ajťáci, to mluvte trošku nadsázky, tak si myslím, že to už je předurčený k tomu, že to prostě nedopadne. Jo? To znamená, vzdělávání určitě je důležitý, z hlediska zaměstnavatele, z hlediska ministerstva nebo profesní organizace, komory, ale už primárně to řešení musí být udělané tak, aby běžný lékař a byl schopen to prostě používat po vybalení z krabice bez toho, aby si cokoliv přečetl. A jak je digitalizovaná nemocnice u Apolináře? To je dobrá otázka, no. My jsme přesně tady to jako řešilo, samozřejmě, když se bavíme o porodnici, tak na porodní bolesti my jsme tady zvyklí, takže jako určitý přechodný období, kdy všechno nefunguje úplně 100%, jako je pochopitelný, ale vlastně u nás byl takovýhle problém s elektronickými podpisy, když se zaváděly, protože chybová hláška, že tam nemám ten token na ten elektronický podpis,
byla zhruba 4x rychlejší než ten elektronický podpis. Takže většina lidí to začala šidit, protože jim to zrychlilo tu dokumentaci prostě třeba o polovinu, když to prostě ošidili. Jo, a to je ta špatná cesta. Teď už se to vylepšilo, jo, po těch jako x letech. Ale prostě ve chvíli, kdy to nastavíte tak, že budete elektronicky podepisovat a to točítko se vám tam točí 30 sekund a na každého pacienta, který ho píšete, tam máte 4 oddíly a každý podepisujete, tak ve chvíli, kdy víte, že sice to budete mít správně a bude to trvat prostě jako 4 minuty, anebo to bude mít jako sice špatně bez podpisu, ale bude to za 30 sekund, tak kterou část si většina lidí vybere. A já neříkám, že to je správný, ale takhle se prostě lidi chovají. To je stejně jako když Jasně. uděláte chodníky v parku jako tak, jak lidi nechodí, tak nakonec stejně tam máte vycourané ty cestičky po tom trávníku. To je moc hezký příměr. Honzo, co u vás? Jak obchází lidé mimo asfaltové chodníčky nebo se snaží být ohleduplní k systému a zavádění novinek v rámci vaší nově digitalizované nemocnice? Já absolutně souhlasím s panem doktorem Přádou. Má absolutně pravdu. Když já jsem to naznačoval, že prostě je to nějaké školení o pravidlech, tak to je přesně to, o čem on mluví. Ty chodničky mají být udělané od začátku tak, aby vyhovovali těm chodcům, těm lékařům. A ne všechny informační systémy nebo stávající informační systémy ty chodničky nemají úplně vychozený tak, jak by si to přáli ti zdravotníci. Častokrát to budovali ajťáci bez interakce s těmi zdravotníky a to je ten problém, o kterém mluví pán doktor Přáda. Systém v nemocnici používaný informační systém musí být user-friendly, musí být logický, intuitivní, v podstatě školení minimálně o tom, jak ten systém funguje, ale maximálně o dodržování těch pravidel. Což je cesta, kterou my jsme se pustili a to, že jsme si uvědomili, že tohle je nevyhnutné dělat, tak jsme zjistili právě na základě, dospěli jsme k tomu poznání na základě toho, že už i v podstatě při velmi limitní znalosti systému nebo těch základních znalostech systému začali kreativní kolegové systém přetvářet k obrazu svému, což samozřejmě zase není vhodné směrem k legislativě a bezpečnosti a podobným věcem. Takže to, co říká pan doktor Přáda, absolutně podepisuju. Intuitivní, user-friendly systém, kde my musíme dohlížet na to, aby personál, lékaři, sestry dodržovali definovaná pravidla. Samozřejmě dnešní webinář má takový jako skrytý podton a to je najít ten správný klíč, kterým by se mohly otevřít dveře do srdcí a myslí zdravotníků potom v tom budoucnu, tedy i jak je v tom vzdělávat. Co si myslíte tedy, že je tím tou motivací k adopci nových technologií? Protože ne všechny nové technologie jsou využívány pouze lékaři, kteří je mají někdy jako, že se jim pořizují jako dobré hračky, které pomáhají pacientům, myšleno v tom dobrém slova smyslu těmi hračkami, ale nejenom oni potom to musí to používat. Takže co je podle vás ta motivace, kam by se měli potom zaměřit svoje cíly v tom, aby jsme otevřeli mysl českého zdravotnické obce? Takže motivace k adopci, Honzo, co si myslíš? Co by tam mohla být? Já nevím přesně, v kterém roce Gutenberg vymyslel knihtisk. A v tu chvíli se vědomosti a znalosti staly dostupnými široké veřejnosti. Do té doby to byla limitní skupina vzdělanců. A já si myslím, že přirozená lidská vlastnost je zvědavost, snaha o poznání a asi je pravdou, že i významným hybatelem lidského poznání a zlepšování je lenost. Lenost, ano. A tak vlastně zase to koresponduje s tím, jestli něco bude fungovat líp, jestli něco bude ten lékař vidět, že mu skutečně přináší efekt. A lékaři ve většině případů mají tendenci se věnovat víc pacientům jak papíru, to je přirozené, proto asi si to povolání vybrali.
tak si myslím, že to může být ten koktejl správných nějakých ingrediencií k motivaci vylepšovat systém, aktivně se toho zúčastnit, být částečně tvůrcem toho systému, ale ne čekatelem na to, jak se po 4 minutách dokroutí kolečko, protože to bohužel by mělo velmi a bude mít, jestli to tak bude velmi negativní efekt a zretarduje to významně pokrok. Z velké části je to o kvalitě a user friendlosti těch informačních systémů. To si myslím, že je klíč k tomu, aby ta adopce digitalizace probíhala hladce, rychle, tak, jak je zapotřebí, aby se to dělo. Jaký názor má na to Honza Přáda? Já bych jako asi potvrdil to, co říkal kolega. V podstatě si myslím, že se teď tady jako trošičku opakuje situace, a to já jsem nezažil, mám jenom přetlumočenou, protože jsem v zdravotnictví 10 let, že všichni měli pocit, že když se zavedou počítače místo psané dokumentace do nemocnic, že ubyde administrativě a bude víc času na pacienta, ale v podstatě skoro každý jako zkušenější lékař nebo sestra mi potvrdí, že ten efekt tíženy úplně dosažený nebyl. To znamená, jak jako tady tomu jemu předcházet a jak ty lidi motivovat, aby do toho šli, podle mě by potřebovali vidět jako reálný model jejich pracovního dne a co jim přesně ušetří ten čas a kde. A ve chvíli, kdy jim ukážeme, může se prostě to zdát jako zvláštní, ale prostě ty lidi nakonec nejvíc zajímá, jak prostě když přijdou oni na 7 do práce a ve 4 odchází, tak kde jim to přesně pomůže. A pokud jim vezmeme modelově prostě 10 lékařů nebo zdravotních sester a ukážeme jim, jak vypadá ten den dneska, a pak jim ukážeme, jak by to vypadalo s tímhletím fungováním, že tady ušetří 2 minuty, tady třeba 10 nemusí přepisovat zprávu, tady ušetří v ambulanci u každého pacienta, kterých mají 30 jako 2 minuty na to, tak si myslím, že realisticky to může jako vést k tomu, že to adoptujou, a jak to vlastně říkal kolega, zvědavost je určitě velký motivátor, ale tím asi trpí, nebo tím je nadáno určitý procento lidí, ale ta lenost je motivátor asi u všech. A ono jako ve výsledku tou motivací, a teď bude teda střílet trošku do vlastních řad, není asi úplně jako stihnout víc pacientů. To je jako z hlediska fungování zdravotnictví žádoucí, jo? Aby prostě místo 20 pacientů ten lékař sestra stihli prostě 25. Ale to není to, co by zlepšilo jako kvalitu života tomu doktorovi. On potřebuje vědět, že bude mít víc času na ty pacienty, který už má. A to je v podstatě konec konců, co chce i ten pacient. A druhá věc je, že bude mít třeba víc času na to, aby stihl si dojít na oběd. Jo, to je taky pro ně velká motivace. Zní to jako naprosto triviálně. To znamená, že mu ukázat, že ten jeho běžný denní prostě režim mu to významně vylepší, pokud to technologické řešení prostě, který nějakým způsobem on si dokáže rychle adaptovat, bude fungovat, tak v tenhle moment si myslím, že nebude žádný problém pro to, aby to ty lidi začali používat. Co třeba takový vyšší cíl, že data, která z digitalizovaného zdravotnictví budou získávat veřejné instituce, pomohou k řízené péči a k plánování nových screeningových programů tak, které jsou preventabilní, tak, aby potom v budoucnu došlo ke snížení nároků na zdravotní systém obecně. Je tohleto motivace, kterou zdravotnická obec by mohla slyšet, když se jim správně vysvětlí, která data, proč, kam, kdy a jak budou vyhodnocována? Pane doktore Je otázka Přáno. taky na mě. Pardon. Já si myslím, že to nebude úplně tak každodenní motivace. Jo, tohle je určitě nějaký jako dlouhodobý altruismus, který pohání ty lékaře, že chceme pomáhat prostě lidem a chceme, aby se měli dobře, ale z hlediska jako, to je důležitý spíš z hlediska systémového, protože to řeší jako nákladovost toho systému, řeší to, jak lidi budou v práci nebo jdou v práci, řeší to, jako kolika půjdou do důchodu a jestli tomu všem bude předcházet nebo jim prodloužit tu dobu ve zdraví. To znamená, tohle je strašně důležitý. Tohle to z určitý míře už se teď děje na základě nějakých dat jako ÚZISu, která jsou, řekněme, vzhledem k tomu, čím bychom mohli disponovat, tak jsou relativně hrubá, ale pan by potom potřeboval to jako detailně analyzovat, a ano, když zjistíme, že se děje nějaký neblahý jev, tak je určitě žádoucí říci, že by bylo cost efektivní naplánovat nějaký screening, který v horizontu 10 let nám ho pomůže třeba nějakým způsobem mitigovat. Takže to určitě z toho systémového hlediska je jako žádoucí, ale nemyslím si, že to by byl ten primární motivátor, který ty lidi nakopne, když budou každý den do práce a budou se převlíkat do bílého.
Máme tady jednu otázku od Radky Lorencové. Jestli máte zkušenost, a pane doktore, přáli, zůstaneme u vás, pak půjdeme do Mladé Boleslavy. Jestli máte zkušenost ohledně odchodu starší generace, ať lékařů nebo sester z důvodu elektronické zdravotnické dokumentace. Některé sestry, jak píše Radka Lorencová, důchodového věku jim sdělují, že až zavedou EZD, tak odejdou do penze. Bohužel jsme neatraktivní obor a tam už nevíme jaký. Nicméně ta otázka je jasná. Máte tu zkušenost, že starší generace lékařů a sester nechce elektronizaci vůbec ani vidět a raději odejde? Já mám tu zkušenost s těmihle proklamacemi. To, že by se to pak reálně dělo, spíš si myslím, jako, že je relativně vzácný jev. Jednak teda, říkám, bych ty zdravotníky jako nepodceňoval, oni jako výsledku se to buď naučí, nebo se naučí ošidit. Jo, teď nebudeme úplně odsazovat, ale prostě nějak to Jasně. jako zvládnou přežít. Druhá věc je ta, že to asi bude asi týkat spíš doktorů než sester, že pokud, a hlavně spíš nemocničních než těch ambulantních, že pokud oni to nebudou chtít dělat, tak to hodí na nějakého typicky mladšího kolegu, který za ně tu elektronizaci jako bude řešit. To se nemusíme se bavit o nějakých jako jenom dokumentacích, ale i o kurzech a školeních a tak dále. Jo. To znamená, že oni to přežijou tím způsobem, že to někoho delegujou a pak vlastně ne, že nebudou psát papírovou dokumentaci, nebudou psát žádnou, protože to budou všechno dělat mladší kolegové. Což samozřejmě v rámci toho ekosystému fungování těch lékařů není úplně žádoucí jev, ale nepovede to k tomu spíš, že by odešli. To si jako osobně nemyslím. Jo, stejně tak jako lidi nezačali odcházet od bank tím, že se převedlo na internet banking, taky si nezačali doma sušit peníze. Prostě se to naučili. Ale protože ty banky měly enormní zájem na to, aby to bylo user-friendly prostředí, a takže i naše babičky už dneska mají internet banking, mobil a zvládají to. Děkuji. Honzo Dudro, tvůj názor na exodus starších lékařů a sester z důvodu elektronizace zdravotnictví a zavádění elektronické zdravotnické dokumentace například? Není to názor, je to autentická zkušenost. Ty jsi se ptal na ARO, ale já jsem se u mě vyhnul ty otázce, tak teď se k ní vrátím. Částečně. My jsme se rozhodli z různých důvodů začít digitalizaci na ARU. Jeden důvod byl velmi kooperabilní personál, poměrně příznivá atmosféra, no a tak jsme začali digitalizovat. Děvčata chvíli také nadšení, pak nějaká skepse, protože jeli hybridní dokumentaci, i papír, i digitál, elektronickou. Bylo to nesmírně náročné a když už se to chýlilo k nějakému dizástru, tak jsme vypli papír. A dneska, já nevím, půl roku tam běží, kompletně to ARO je kompletně bezpapírové, procesy jsou digitalizovány, máme, teď to bylo prezentováno na efektivce, máme bidirekčně napojené infuzní pumpy, to znamená, ze systému se ovládají pumpy přímo přes medikace a pumpy vysílají zpátky do systému informace o podaných dávkách, to se vyhodnocuje v systému automaticky. A děvčata jsou happy a i ta starší generace, která koketovala s myšlenkou nějakého odchodu, tak dneska i tyhle sestry, ty vulnerabilní sestry, na první pohled ta vulnerabilní skupina, tak říkají, neopovažte se nám vrátit papír. Takže když je to dobře uděláno, když to dobře funguje, když to je user-friendly, když to umožňuje sestrám věnovat se daleko víc pacientům jako papíru, tak je to velmi pozitivně přijímáno. A nebojím se, samozřejmě nějaký odchod tu a tam může být, ale je to spíš emoce a ne nějaký výsledek nějakého reálného střetu s tou digitální skutečností. Já se toho nebojím v případě, že ty systémy budou user-friendly. Děkuju. Michale Opatřile, teďka je prostor trochu pro vás. Zaprvé bych se znovu vrátil k tomu, co si myslíte, že by mohlo být tou největší motivací zdravotníků k adopci nových technologií. A pak se samozřejmě musíme podívat na finance, protože tam směřují dotazy našich posluchačů a diváků.
Já když se vrátím k té analogii s těmi cestičkami, tak ona existuje určitá urbanistická metodika. Někdy, pokud je to možné, nechat ty lidi ty cestičky prošlapat a pak na těch místech, kde je prošlapali spontánně, protože to je nejefektivnější, udělat ty chodníky kamenné. Samozřejmě nevždycky je to možné, někdy je potřeba tu věc kultivovat, protože je potřeba zohlednit nějaký jako veřejný zájem a bezpečnost a podobně. Ale ty chodníčky můžeme chápat jako dialog s odbornou veřejností, to je teďka to, čemu se chceme věnovat jako víc. Takže naslouchat a v tom může být odpověď, co těm zdravotníkům pomůže. Ale kolegové již to tady jako řekli, no prostě v tom není potřeba jako hledat nějakou velkou magii, no tak když to bude užitečné, tak lidi to budou používat, jo. A, a je potřeba to skultivovat, aby ty zkratky zase jako, protože lidi, když jim nedáte mantinely, tak budou přes to město jezdit 110, protože prostě spěchají, jo. Ale současně není potřeba tam jezdit rychlostí 15 km za hodinu, takže moderovat to kultivovaně, naslouchat a snažit se hledat užitečná řešení, ale ne vždycky ten stát tam dosáhne. Jo? Jako to, jestli systémy nemocniční nebo ambulantní jsou ergonomické, je otázka dodavatelů a nějaké tržní soutěže. A samozřejmě lehčí situaci bude mít lékař v primární sféře, který si ten ambulantní software může vybrat sám, než lékař v nemocnici, kde to za něho vybere management a uvědomila nemocnice třeba ten lékařský a nelékařský stav, který diskuzi vzhledem k tomu, jaký systém vybrat do nějaké míry vezme. No. A pak samozřejmě realita, teď se synem se učí průmyslovou revoluci a rozbíječe strojů a podobně. No, vždycky je to nějaký běh toho světa, některé věci jsou nevyhnutelné, jako například nástup umělé inteligence a může se nám to líbit nebo nemusí, ale je to prostě fakt. A zase, jo, můžeme ho nějakým způsobem moderovat, kultivovat, ale jako úplně ho zastavit nemůžeme. Moje osobní zkušenost se zdravotníky a pracuji s nimi 20 let, opravdu jsem mezi nimi, je, že myslím si, že ten generační problém je trošku přeceňovaný, jo? Že starší generace je často zvána jako nepřítelem digitalizace, ale já tu zkušenost třeba nemám. Já mám zkušenost se staršími praktickými lékaři, ambulantními specialisty a oni jsou často mnohem šikovnější a agilnější a ty zkratky si najdou rychleji než mladší generace. Možná to souvisí s tím, že oni ve své době museli více improvizovat i v rámci té medicíny. A, ale asi by bylo fér dát jim nějakou podporu jako vysoce kultivované státy, třeba ve Skandinávii, mám tu zkušenost ze Švédska, kde skutečně třeba při implementaci digitálních technologií v nemocnici byly uvolněny kapacity opravdu jako podpory aktivně těch lékařů, ale chápu, že tady musí pomoct jako stát systémově, jo? Že to nemůže nechat finančně úplně na té nemocnici, ale více na to jako společenských hledělo, že v tom ty zdravotníky nenechá ten stát jako topit, že si uvědomuje, že je ve veřejném zájmu digitalizace a že to není jenom technokratická otázka, ale i otázka nějaké podpory na politické stránce. No. Mhm. Než se dostaneme k penězům, teďka jste mě přivedl na takovou myšlenku. Vidíte, že digitalizace zdravotnictví přinese do toho českého prostředí i nové role, ať už to bude edukátor pacienta, nebo jako myslím digitální role, nebo telemonitorovací specialista, nebo data nurse, nebo něco podobného, co člověk vidí i v zahraničí? Tak zcela jistě nejenom v onkologické péči, koordinátor péče a rozhodně bude mít a měl by mít relativně rychle jako k dispozici silnější nástroje pro to, aby tu péči dokázal koordinovat jinak než s Excelem a telefonem v ruce. Jo? To si myslím, že je třeba něco, co v tom systému vysoce pluralitní péče teďka chybí čím dál víc a ten pacient tom často zůstává jako ztracen mezi vysoce specializovanými odborníky z různých oblastí. Takže za mě jako podpora koordinátora péče i nad rámec onkologické péče a dát mu k dispozici ten ekosystém digitalizace, to je jako třeba konkrétní use case, který se jinde osvědčil, zase opět zpátky k té Skandinávii, tam to v celku v té onkologii funguje dobře, aspoň ten koordinátor, jiné části jsou třeba rozpačité, tak toto je skvělá věc, když se mám bavit jako o praktických věcech. No. OK, a teďka to, co trápí všechny, kdo to zaplatí? Kdo zaplatí digitalizaci českého zdravotnictví pro nemocnice, které si mohou šáhnout na peníze z různých dotačních nebo operačních programů, je to jednodušší. Jak ale co naši kolegové v ambulancích? Těch je zhruba 40 000. Michale, to je na vás jako poradce ministerstva zdravotnictví. A
aby jsme byli fair, není to úplně moje doména, jo. Jsem klinický specialista, takže mohu sdělit pouze svůj jako osobní názor, nikoli ten ekonomický. A já jsem navíc jako ambasador, jo, primární sféry, ze které pocházím a které věřím a ona je tou jako páteří té denodenní péče, takže si myslím, že já cítím, že ona musí být v tomto smyslu jako rehabilitována nějakým způsobem. Jo? Prostředky a nástroje se teďka hledají a snad se nějaké pomohou najít. A na druhou stranu, abych byl vyvážený, tak samozřejmě teď to bude trošku jako kontroverzní, asi některé z vás naštvu a to už tomu patří, že z Prahy do Brna můžu dojet vlakem, že na kole nebo autem a když chci jet autem v nějakém, dejme tomu, větším komfortu v některých aspektech, tak taky si ho musím zakoupit, jo, tak je potřeba i uvědomit si, že digitalizace něco stojí a pro vyváženost, a to jsou fakt jako tvrdá data, tak skutečně jakoby náklad na digitalizaci, ale jako v přepočtu HDP a podobně v zahraničí je jako stále o něco větší pro lékaře, jo? Čili jiným slovem jako opravdu alikvotně dají větší kus svého výdělku na tu digitalizaci, takže to IT jakoby u nás není úplně tak předražené, jak se jeví. Chápu, že je to i nějaký jako mentální posun, který musíme učinit, že do toho jako musíme zainvestovat a třeba se nám to úplně nelíbí, to IT je tak jako nehmotné, nemáme z toho úplně jako radost. Tak to je jedna ta sféra a druhá sféra samozřejmě je, ano, cítím, že ta primární sféra v tomto případě není úplně v rovnoprávném postavení stran jako financování té digitalizace jako ta institucionální, ale ty důvody některé jsou jako racionální pro to, proč to tak jako dopadlo. No. Například, že obecně Evropská unie neumí zkrátka moc financovat jako drobné subjekty, no, technicky. Tak doufujeme, že nové vedení ministerstva bude myslet na všechny, nejenom na velké poskytovatele, ale plná digitalizace české zdravotnictví skončí, až bude ta nejposlednější ambulance a nemyslíme tím poslední z posledních, ale až na tom nejodlehlejším místě také napojena. Co, Honzo Dudro, vzniklo u vás nějaká nová role, která je spojená s digitalizací, kdy si ta změna přístupu v nemocnici přímo vyvolala novou personální kapacitu? Vyvolala, ale já se ještě, jestli dovolíš, vrátím k tomu financování. Ty se ptáš, kdo to všechno zaplatí. Daňový poplatník, to je mi jasné. Ne. A já se ptám, a kolik to bude peněz? My se bavíme, kdo to všechno zaplatí. Ale já jsem zatím neviděl kvalifikovaný odhad potřebných zdrojů na celý tento proces. Ty jsi říkal 40 000 ambulancí. Mně nikdo neřekl, kolik by ten praktik, tak jak Michal říká, byť nějaký ten praktik si nekoupí auto, ale si zadigitalizuje ambulanci, tak kolik ten praktik, kolik ho to bude stát? Kolik to bude stát nemocnici? Já mám nějaký odhad. Je zapotřebí nejdřív kvantifikovat objem, o jakých penězích se bavíme. A já se domnívám, že se bavíme o miliardách. A pojďme se bavit o tom, odkud ty miliardy vezmeme. Ale jestli praktik si zaplatí svoji digitalizaci, je to důležité pro toho praktika. Ale v celkovém kontextu ta otázka má následovat až v 5. řadě. My se nejdřív si řekněme, kolik a co. A potom se bavíme o tom, odkud ty peníze přijdou. Ale ty jsi se ptal na tu personalistiku v nemocnici. Ano, první krok, který jsme udělali, oddělili jsme skupinu, která se věnovala Medical IT a vytvořili jsme Medical IT, která je kompetenčně pode mnou, pod lékařským ředitelem a řeší celou tu sféru Medical IT, včetně implementace informačního systému. To klasické IT řeší kyberbezpečnost a servery a všechny ty ostatní věci kolem. Zdá se, že to je velmi efektivní, není to levné řešení, ale nám to významně pomohlo se posunout dál, protože to Medical IT je velmi, velmi specifické. To znamená, že vzniká role nějakého odborníka, který je ajťák
ale poměrně hluboce vplouvá do vnímání klinických procesů, které on má zpracovávat v tom IT prostředí, kde on má vytvořit technologickou infrastrukturu na to, aby ty procesy mohly probíhat v tom digitálním světě, aby mohly být digitalizovány ty procesy. PDAčka, tablety a čtečky a všechny ty propriety, které ti umožní transfer těch procesů nebo reflexy těch procesů ne v papíru, ale v tom digitálním světě. A další role, která se jeví jako naprosto nevyhnutná, a to ale asi není žádný velký objev, my jsme v nemocnici neměli Chief Data Officera. Dnes ho máme a dnes budujeme a zase, myslím si, možná neříkám úplně první, ale určitě nejsme poslední, který to dělají, budujeme datový model nebo datovou architekturu v nemocnici, protože jsme zjistili, že nestačí mít jenom EZD a digitalizovaný informační systém. A my potřebujeme, aby jsme nebyli slepí, aby jsme byli schopni řídit tu nemocnici. My potřebujeme dávat do nějakého kontextu z EZD, z výstupy z EZD, personalistiku, ekonomiku, servis, metadata v podobě číselníků, v podobě Master Patient Indexu, v podobě číselníku zaměstnanců, v podobě nějaké systemizace pracovníků, zaměstnanců v nemocnici, pracovních pozic, což jsou úžasné nároky na všechny oblasti, na servis, na personalistiku, na ekonomiku. Takže Chief Data Officer a nějaký medical IT specialista, který se ponořuje znalostně víc do zdravotnických procesů. Doktore Psáno, sice obecně máte poměr, že by měla s digitalizací pozice, která ještě nebyla to zdravotnictví. To je jedna otázka a potom společná pro všechny, protože se nám blíží konec a to je, jak předejít technologickému přetížení. Já se omlouvám, můžete mi zopakovat ještě to první, já jsem teď vás neslyšel. Ta první, jestli u vás v nemocnici vznikla nějaká nová pozice díky tomu, že nemocnice postoupila v elektronizaci, anebo obecně, jestli máte to povědomí od vašich kolegyň kolegů. No tak my to IT oddělení jako máme a v podstatě myslím si, že každá nemocnice, která má jako vnitřní informační sítě, má určitý množství jako informační techniky, ho má a to by se mělo přizpůsobovat době. Jo? To znamená, jestli za 5 let budou řešit AI systémy a další věci, tak to asi furt jako je na ně. Já bych si ještě dovolil se vrátit k té nákladovosti. Ano. Velmi rychle. A teď teda jako, jak moc chcete, abych byl jako upřímný a krutý? Jako? Velmi. Dobře, já si nedovedu představit, rozdělíme to na nemocnice a ambulantní lékaře prostě. Jasně. Nedovedu představit, ambulantní lékaři, praktici nebo kdokoliv si typicky platí nějaký jako IT systém, kterým prostě servisuje tady ty věci. Já si nedovedu představit v konkurenčním tržním prostředí, že by si platil IT systém, který v rámci automatické aktualizace, byť to třeba za nějakou jednorázovou cenu, mi tam nedá ty povinné věci. Jo, v tenhle moment bych já přece přicházel ke konkurenci, která to bude automaticky jako nabízet. To přece jako z mýho pohledu, ve chvíli už ten počítač mám a všechno mám a jedná se jenom o softwarové záležitosti, tak prostě si nedovedu představit, že nějaká firma, která mi technologicky zajišťuje tady ten chod, by mi to odmítla udělat a v případě, že by odmítla, tak prostě přejdu jinam. A z hlediska jako nemocnice velký, tak tam ve chvíli, kdy ten systém bude fungovat dobře a budeme šetřit osobočas těch lidí a bude z tohohle pohledu kost efektivní, tak pokud nebude stát prostě jako 500 miliardy a nemocnice, tak asi si dokážu spočítat, jestli by se mi vyplatil. Samozřejmě celkový náklady musíme vědět, jako kolik to bude stát elektronizace. Tam jako bych se pod to podepsal, aby jsme nevrhli na to zdravotnictví nějaký náklad, který prostě nevíme, kolik bude stát, ale tak stejně tak jako v nemocnicích se musí topit a svítit a taky to nikdo těm nemocnicím jako neproplácí extra, když je tu zima nebo je zrovna pod mrakem. Jo, prostě jako určitě si dovedu představit nějaký třeba dotační program nebo něco takového, ale bojím se, že ve chvíli, kdy z toho jako uděláme nějaký uzavřený systém, kde bude nějaký jeden, dva silný hráči, který jako na základě toho, že to bude platit stát, jako obsáhnou celý trh, tak tam to konkurenční prostředí prostě nebude fungovat a to si nemyslím, že to je to, co bychom jako chtěli. Určitě ne. Dobře, děkuju. Honzo, Dudro,
v rychlosti prosím, jak předejít technologickému přetížení našich zdravotníků. Tomu se říká nějak alert fatigue nebo něco takového, že? To má několik dimenzí. První věc je, my je nemůžeme zahltit tisícem různých aplikací, projektů, implementací najednou. Tady je zapotřebí velmi, velmi citlivě dávkovat, postupně digitalizovat. Uvedu příklad, my jsme zdigitalizovali EZD, teď digitalizujeme oblast medikací. To je velmi komplikované téma, dostat ty medikace z papíru do elektronické podoby, to je neuvěřitelné, co všechno se tam objeví a vystoupí na tebe z toho křoví za problémy, které musíš vyřešit a transferovat. Potom je to... Jasně chápu teda, že zavádět postupně, pomalu, on mě čas tlačí, já budu muset končit, víš? OK, pardon. Takže postupně zavádět Já jsem chtěl ještě k alertům říct jednu věc. Vypadá to úžasně, early warning sign system, přicházejí ti alerty, no ale když ten alert bude přicházet, já nevím, každých 10 minut a od každého pacienta, tak co udělá ta sestra? Prostě to vypne a celý alertový systém. Jasně. Čili je zapotřebí asi pravděpodobně na základě nějakých algoritmických postupů dotvořit například early warning sound system a blíž ho specifikovat, blíž ho vycizelovat, aby jsme snížili na 10% stávající potenciál toho objemu těch alertů a aby skutečně těch falešně pozitivních alertů bylo co nejméně a přicházely ty reální alerty, které skutečně ukazují zhoršení stavu. Ale to je strašně široké téma, tam je obrovská hromada možností, jak do toho vstoupit. A myslím si, že ten prostor pro to bude i dál. Mohl bych vyprávět svoje zkušenosti se zaváděním umělé inteligence v mamografii. Poslední otázka pro Michala Opatřila. Jak digitální přetížení nebo technologické přetížení, jak se ho vyvarovat ve zdravotnictví? Těch novinek příští rok přijde hodně a prosím velmi rychle. No, musíme dávkovat, takže žádný velký třesk 1.1., jak si někdo domnívá, nebo jak někdo strašíte, to prostě není z tohoto světa. Jo, postupně po pilotech, ideálně dobrovolně, konsenzuálně, povinnosti zavádět po nějakých větších jako porcích a s větším časovým rozestupem. No a mezi tím taky věnovat se svůj duši a svému tělu, nejenom počítači a pacientům. Výborně. Děkuji. Michal Opatřil, odborný konzultant Ministerstva zdravotnictví, Honza Dudr, pan docent Jan Dudra, zástupce ředitele pro zdravotní služby Klaudiánovy nemocnice v Mladé Boleslavi a pan doktor Jan Přáda, lékař specialista v oboru gynekologie a porodnictví první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice v Praze byli hlavními hosty. My se uvidíme zase na příštím webináři, budeme se na vás těšit. Děkuji, že jste s námi byli. Nashledanou.